Tak zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa, jak už jste zase podle názvu mohli poznat, tak tohleto nebude úplně zase tak normální video, nebo asi video, na který jste zvyklí, bude to trošku vejdací video. Každopádně v dnešním videu se teda podíváme na můj locker, hádám, že už na čtvrtou epizodu, od poslední jsou nějak zase 3-4 měsíce. Každopádně ještě než se na něj podívám, tak bych vám chtěl říct, že bych byl moc rád, pokud si dáte můj kód do shopu, hej, moc mě tím podpoříte a moc toho budu vážit. Taky bych vám chtěl říct, že pokupujete na gamescape.eu a půjdete tam koupit nějaký bundle, možná dobrou se nějakou hru a použijete kód BOOSTBAND, tak vlastně dostanete slevu plus mě podpoříte, takže toho se taky budu moc vážit. A ještě ani ne tak důležitou věc, ale teďka vlastně od soboty 15. tady týden nebudu, přejdu nahory, takže vy, co chodíte na streamy, tak sorry, streamy asi nebudou, každopádně pokusím se přetočit. Jak, no vlastně vy se na tohle video díváte, když já už jsem na horách, takže zdravím vás hor a jo, takhle přetočil jsem asi nějaký 3-4 videa, takže vám vyjdou. Každopádně, snad jsem řekl všechno, co jsem chtěl říct takhle na začátek a jdeme rovnou na můj locker, takže samozřejmě začneme skinama. U těch spojedu asi všechny ty skiny, vždycky tak nějak řeknu, jako, že kde jsem je vzal a možná jak jsou vzácný a pak už ten zbytek nějak projedu, protože asi všechny zajímají hlavně skiny. Takže pojedeme teda o těch legendárních, takže AIM, Season 6, samozřejmě za challenge Blackheart, Battle Pass, Season 8, Calamity Season 6, Battle Pass, Carbide Season 4, bohužel bez posledního stylu. O, ok, tohle je zajímavý, protože já jsem tenhle styl neměl a najednou ho mám. Tohle je velice zajímavý, WTF? Ok, tak tohle je hodně zajímavý. Pokud někdo asi tam tohle nějak minul, můžete mě jestli něco o tom někdo ví, tam se do komentářů, se automaticky otevře všem všechny styly. Protože to bylo moc těžký, nevím, každopádně to jsem teda nevěděl, protože ten skin moc nehrou. Gatali, samozřejmě season 10, Cosmonaut season 3, Bulk to je ze 6, Drift to je z 5, Enforcer to bylo Visitor, to je ze season 5 za challenge, to jsem nechtěl, to jsem taky nechtěl, nevadí. Pak tady máme Fusion, to je z tohohle Battle Passu za Tier 100, myslím, že je docela v pohodě skin, hej. Myslím si, že na Tier 100 po dlouhý době celkem hezký skin. První Twitch Prime, hej, možná málo z vás podle mě má, kdo má, tak si myslím, že už by to možná mohlo mít nějakou hodnotu teď. Hybrid, to je Season 8 Battle Pass, Lux to je taky Season 8, 100 Tier, Linskach Season 7, Omega 100 Tier Season 4, Omen, to byl jeden. To si pamatuju, že ten skin si všichni koupili, protože chtěli plášť a všichni v tu dobu prostě jeli pro pláště a pak pro křídla. Si myslím, že hodně lidí ho má právě kvůli tomu plášti. Pak Ragnarok Season 5, Revič, to byl jeden z mojich taky mezi prvníma skinama. Ne první, ale víte co, do té 20. Tohle jsem teďka dostal nedávno, že jsem koupil Save the World. Rock Season 9, tohle je Ruin, to je za Challenge Season 8. To je season 9, někdy na začátku byl tam na tape, myslím, no možná později, nevím, než jsi jistý. Singularity za challenge v season 9, Ice King 100 tier season 7, Prisoner zase za challenge season 7, John Wick, nebo spíš Reaper, hej, protože John Wick už má teďka jakože oficiální skin, takže asi Reaper. Samozřejmě 100 tier, Visitor, teda ten vylepšený, který byl v season 10 za challenge, pak tady normálně Visitor ze season 4, Ultimate Knight season 10, 100 tier, Balord season 4, Vendetta season 9, tady tenhle tapek zase ze Save the World. Zenith season 7, Dark Bomberka season 6, teďka už teda jí moc nehrál, jsem v ní přehranej, ale když vyšel, se mě docela rozlíbil a hrál jsem často. Takže tady máme všechny ty tři skiny z Shadow Series, se to možná jmenoval ten bundle. To je docela hodně dobrý bundle za nějakých 20 Eček nebo kolik. Eightball, to je samozřejmě z téhle seasony. Pak Battlelog season 4. Jonesy season 9, jo. Králíček, to byl taky, kdo se mě třeba ještě pamatuje, když jsem streamal tady na YouTube kolem té season 3-4, tak tohle, tenhle skin tam hrál pořád. Právě s tím pláštěm od Omena, takže tak.
tady z téhle season, tahle borka. Chaos Agent, ten vyšel tenhle Halloween, myslím si, že docela povedený skin. Pak samozřejmě Fortnite ve spolupráci s Jordanem, s Nikem, taky v pohodě skin s dost stylama. Myslím, že za 1600 V-Bucks jste měli tyhle dva skiny, si myslím, že v pohodě. Demi, to je z Battle Passu, Battle Pass, Yonder, Dogo, ten dostal takovýhle na Vánoce speciální styl, taky za mě v pohodě skin. To je z Battle, ty, co budou z Battle Passu, budou vlastně tak přeskakovat, samozřejmě Elite Agentka, Ember, Kosmonaut, tohle je z X, iOS X, Karkulka, Galaxy, hej, tohle, tyjo, Galaxy jsem si koupil, no, co jsem si koupil, to byla kolik? Introduce v pátý season, jsem ho měl tak v tý šestý. Taky, jakmile jsem ho měl pořád, hlavně kvůli Pikachu jsem si ho kupal, hej. A Giriab samozřejmě, tenhle skin je novej, vyšel téhle Vánoce, mně se líbil, takže já jsem ho instantně koupil. Globeshaker se jmenuje, myslím, jo. To je jasně zase The Fortnite s Jordanem spolupráce. Battle Pass, to máte, tenhle skin je, jak jste si otvírali ty dárky kolem toho stromku v téhle season o Vánocích, takže tam ho mám samozřejmě. Luminos, ten upřímně nevím, proč jsem si koupil, ten jsem snad hrál tak třikrát. Master Key, Perníček, toho jsem nekupoval, myslím, že první sezónu, ale hned po druhý, jak vyšel, ne teďka po třetí, ale po druhý, jak vyšel, Kosmonaut, lyžařku jsem kupoval tyhle Vánoce, Moonwalker, samozřejmě season 3, také hodně Battle Pass skinu, Psycho Bandit, nemám ho z bandu, mám ho ze shopu, myslím. Tohle byl starter pack, nevím, kolik jich je ani, takže ani vám asi neřeknu, koliká tyhle byl starter pack. Každopádně jo. Tady vím, že tohle byl z první starter pack, pak tady zase battle passy, tady tohle hada jsem skoupil nedávno, taky si myslím, že pojedený skin. Zase battle passy, tady první Twitch Prime, že jo, ten druhý skin, co mi asi líbí víc než ten Havok. Pak tady tahle ta borka, tu vrátili tyhle Vánoce, ale mám ji od tý season 7. Jo, od tý season 7 ji mám, hned na začátku jsem si ji koupil. Jo, mě líbila, hrál jsem ji snad celý ty předminulý Vánoce, ne ty, co teď byly, ale ty předtím. Pak tady jsou samý Battle Passy, pak Monderka, kterou jsem od Samka dostal. Tady Demogorgon, to bylo ve spolupráci se Stranger Things. Dynamo. Pak tady Firewalker, toho jsem taky moc nehrál, Fistic samozřejmě, Flatfoot, tuhle jsem nedávno dostal, myslím, že povinný skin, Hush, tu jsem skoupil taky good skin, jsou skin, co jsem koupil vlastně zedávno. Tohle z Battle Passu, tohle možná moc z vás ani neví, zkusme tenhle skin, každopádně tohle skin za to, že jste hráli cup na Ázii nebo Oceány a dali jste nějakých top 10%, tak jste dostali tenhle skin, kdyby vás to zajímalo, tak za to je. Pak starter pack, Mesmer, tady ta opice, taky dobrý skin, fotbalistka, tu jsem kupoval v season 7, myslím, že již se vrátila. Nvidia bundle, battle passy, rarity pack od Nvidia bundle, tohle to vyšlo, a myslím, že nebylo do Vánocí, ale myslím, že na ten čínský nový rok to bylo, I guess. Zase pojedený skin za mě, starter pack, to bylo zase o Vánocích kolem toho stromku. A tady už jsou ty zelený skiny, hej, to si myslím, že nemusím tím nic říkat. Možná, co bych tak podotknul, co tady, že tady mám vánoční, hej. Mám borka za 800, stolika ti stylama, si myslím, že je hodně v pohodě. Tady ten speciální ten World Cup skin, který už se asi nejspíš nevrátí. A pak tady ta borka, která se vrátila, nebo jo, vrátila se minulý rok, vrátí se i asi tenhle duben, březen. S tím, že já už jí mám od tý season 3, byl to zase nějak můj pátý skin nebo tak něco, takže tak. Každopádně, to jsme teda měli úplně všechny skiny, hej, snad tohle video bude mít aspoň tak, chtěl bych to do těch 15 minut zkrátit, nechci to nějak natáhat na půl hodiny, i když by to možná dalo. Baťovi nenosím, abych vám řekl pravdu, nevím, dřív jsem nosil takový ty menší, jako třeba tohle, jo, ale říkám, hodně pláště frčely. Křídla. A teď už jak nemám ani tady ani baťoch, co bych jakože nějak... Baťovi, co se mi jakože líbí, je tenhle, určitě dobrý, za Star Wars Challenge, tenhle od Chaos Agenta, ne, tohle není ani od Chaos Agenta, to jste kupali samostatně, myslím. Galaxy samozřejmě,
tady ten globus od Toskynu. Globus, ten sněžný glob. A ten plášť je hodně nice, tak si můžete měnit ty barvy. Pistol. Banán možná ty opice a to jas. Tak samozřejmě slunečnice, nemám 4 lístek, tak slunečnice. Ale jak říkám, baťohy moc teď nehraju, takže nenosím skoro žádný. Pickaxy, to tady jsou asi ty nejpoužívanější, hej, jestli vás to zajímá, co jakože používám často. Tak tohle jsou ony. Tohle je zase za kap na ty oceány, bylo za top 25%. Samozřejmě, když jste dali top 10, tak jste dostali všechny ty odměny, byl tam wrap, spray, pickaxe a ten skin. Tak minty, které už nejde získat, by the way, galaxy pickaxe. A jo, kosa. Tady už máte teda všechny. Myslím si, že mám docela dost pickaxu. Tady ta hůlka, pálka je docela dobrá. Zase tady. Ty nějak projedu, hej, mám tady tenhle. Nevím, jestli zastavím se. Tady je tenhle, možná to zmínit by stálo za to, protože to je vlastně pickaxe, který už nepůjde získat. A jak si můžete vidět, je to jakoby pickaxe od v úvozovkách modrý Red Knighty. Bylo to za challenge v season 7, takže ten už asi získat nepůjde. Marshmallow jde koupit, myslný, ne, nejde koupit, ten byl taky za challenge, nechci kecat. Avengers, co tady dá mě, tady ještě něco speciální, přemýšlím, tohle zase bylo z těchhle Vánoců, že jo, za ty dárky. A pak tady už nevidím nic speciální, tady jsou pickaxy ze Save the World ve směs. Tady vánoční, ale už tady není nic to. Nový default pickaxe, ale není tady už nic extra, nějak speciálního. Každopádně to bylo všechno. Glidery je taková zajímavost. Nekoupil jsem si v životě ani jeden glider, jo? Nemám ani jeden koupený glider. Myslím, že snad by ani nikdo glider negiftnul, takže fakt nemám ani jeden koupený glider. Všechny glidery, co mám, tak jsou takhle prostě z Battle Passu, nebo takhle právě z různých challengech. A jo, nebo že jo, bundly, challenge, battle passy, tak nemám ani jeden koupený, vyloženě ze shopu. A samozřejmě Twitch Prime je akrát. Jediný, co asi stojí za zmínku, je Mako ze season 1. To je asi jediný moje rare věc. Takže tak, to by bylo asi úplně všechno, traily, to si myslím, že nemá cenu ukazovat, to jsou prostě ty z battle passu. Emoty taky. Neříkám, že nemám koupený emoty, ale zase většina prostě je z Battle Passu, hej. Není tady nic nějako, že nějaké rare nebo OG. Jo, mám vlastně všechno od season 3 nahoru, takže tak. Wrapy taky. Nevím, jestli mám nějaký koupený. Asi tam nějaký koupený bude, ale zase není to tak, že bych třeba skupoval všechny wrapy, jak někteří dělají. Vlastně zase Battle Pass, jsem tam, že mi někdo nějaký wrap gitnul, takže tak. Jinak to bylo asi úplně všechno už teda, music packy a loading screen zase z Battle Passu pouze. Takže to bylo úplně všechno ohledně mojeho lokru, hej. Jestli jsem něco řekl špatně, nebo jsem opakoval nějaký slovo, za to se vám moc omlouvám. Takže pán děkuji, že jste dokoukali tohle video až sem. Budu moc rád, když hodíte like nebo odběr na tenhle kanál. Použijete můj kód v item shopu. A uvidíme se někdy příště, takže tak a zatím čus.